Přímo v postižené oblasti byli ještě ráno našeho času slovenští reportéři z naší sesterské televize Markýza. Protože se není možné spojit s nimi na místo živě, natočili jsme jejich svědectví dnes v podvečer. Obavy a panika mají jednoho společného jmenovatele a tím je strach z ozáření. Odborníci tvrdí, že i malá dávka může vyvolat změny v lidském těle. Do České republiky se ale radiace z Japonska podle Státního úřadu pro jadernou bezpečnost, jak už bylo řečeno, rozhodně nedostane. Společnost Saska dnes oficiálně přiznala velké finanční potíže. Její nejvyšší vedení včera požádalo insolvenčního správce o dočasné zastavení loterijní činnosti. Saska totiž nemá dostatek peněz na vyplácení vysokých výher. Její generální ředitel Aleš Hušák sice ustál hlasování o důvěře, po jednání valné hromady ale skončil v nemocnici. Vojenská policie při pátečním zásahu v budově České televize pochybila. K tomuto závěru došlo pražské státní zastupitelství. Policisté si totiž odnesli i materiály, které s vyšetřovaným případem neměly vůbec nic společného. Teď je musí okamžitě vrátit.